30. ledna 2017 do srážky chybí 3 minuty a 15 vteřin. Na přejezdu se míjejí dva vozy. Jde o frekventovaný železniční koridor. Řidič a závozník bojují, co mohou, ale auto se ani nehne. To nešlo ani dopředu, prostě ani dozadu. Z dodávky za náma vyběh kolega, snažili jsme se to rozhoupat. Závory jdou brzy k zemi, vlak už je slyšet za zatáčkou. Já to mám před očima do dneška. Dvojice se rozděluje, muži na kolejích mávají, co mohou. Šel jsem mu naproti a dával jsem znamení, ale on tam měl 120. Jiří Moravec už ví, že je zle a nakonec nešťastně máchne rukama, pak se souprava zprutka opředu náklaďáku. Těch lidí v tom vlaku bylo přibližně 123. Došlo k jednomu zranění. Řidič vinil z nehody správce komunikace, kteří podle něj údržbu zanedbali. Jenže podle soudu měl počkat, až auto v protisměru projede a pak teprve vyrazit. Odešel s podmínkou a 15 měsíců nesměl sednout za volant. Zdá se mi o tom stresí, brečím prostě. Myslím si, že to je trest. Záběry televizi Nova poskytl soud, rozsudek už je totiž pravomocný. 3,5 milionu byla škoda na vlaku, půl milionu na nákladním autě. Petr Brzek, televize Nova.